Tak jakože naši významní hostia už jsou na pódiu, tak já bych v tuto chvíli velmi ráda požádala o slovo jeho magnificenciu rektora Univerzity Karlovy, pana profesora Tomáša Zimu. Milé studentky, milí studenti, občané, přátelé, členové akademických obcí. Scházíme se zde na Albertově místě, které je spojeno s událostmi před 77 a 27 lety, které nejen pro akademické obce, ale i pro občany naší země mnoho znamená. Je to místo, které je spojeno s tragickými událostmi roku 1939, ale také i s radostnými událostmi, nebo s počátkem radostných událostí listopadu roku 1989. Odkud vlastně poprvé povolená demonstrace odsud vyšla směrem nejprve na Vyšehrad a posléze na Národní třídu, kde mírumilovný pochod byl brutálně potlačen. A tak začala sametová revoluce s následným zvolením Václava Havla prezidentem Československé republiky. Albertov proto neodmyslitelně patří k místům, které jsou spojeny s demokracií, svobodou, setkáváním se všech lidí dobré vůle. Přitom to není vůbec žádná samozřejmost, že tu dnes společně stojíme. V loňském roce, jak dobře víte, to být nemohlo. Studenti nesměli s výjimkou nemalé delegace na tato místa vstoupit, neboť si je zabrali jiní. Čekáte, že budu jmenovat, ale nedělejme reklamu lidem, kteří si toto nezaslouží. Když jsme v loňském roce upozorňovali na to, že něco takového z morálního hlediska nepřijatelné, nebyli jsme ve svých protestech vyslyšeni. Proto v letošním roce jsme nic podobného nepřipustili, naše setkání jsme zaregistrovali jako první a proto tu dnes společně svobodně můžeme stát a jsem tomu tak velmi rád. Jednota a solidarita akademické obce je totiž tím, co mě těší a naplňuje uspokojení. Nemluvme zde ale o konfrontaci s konkrétní politickou mocí. Mluvme o pravém opaku konfrontace, o tom, co lidi spojuje dohromady, nikoli o tom, co je rozděluje. Mluvme zde dnes o lidské solidaritě a o porozumění. Mluvme o spolupráci. Máme k tomu v tento památný den řadu důvodů. Současný svět je totiž rozdělen na mnoho vzájemně nesmiřitelných táborů, které si nejenže nenaslouchají, nesnaží se pochopit, porozumět jeden druhému, ale naopak spolu bojují v mnoha střetech, po níž někde zůstávají i nevinní mrtví. Česká republika na tom není bohužel jinak. Nevedeme tu sice naštěstí válku, ale naše země je rozpolcená a rozhádaná. Je naladěná na konfrontační notu a to není dobře. Věřím, že to, co cítím já, i cítíte i vy, nebo alespoň většina z vás. Nehledejme proto dnes na Albertově jednotlivé konkrétní viníky této neblahé skutečnosti, tohoto neutěšeného stavu, protože na to má každý z nás tím způsobem menší či větší podíl. Mnohem více jde o hledání toho, co nás spojuje, společného zájmu ve prospěch obecného dobra, dbejme na morálku, etiku, slušnost, poctivost, pravdomluvnost. Toto zde společně nejen dnes zde hledejme. Univerzity jsou podle mého názoru ideálním místem pro spojování lidí různých názorů v mnoha ohledech, úplně ideální. Právě oni mají pomoci hledat cestu ke spolupráci, cestu k řešení složitých problémů, s tím se denně vypořádáváme. Ukažme, že členové jednotné akademické obce společně se všemi občany dobré vůle, kteří ctí mravnost, slušnost a Masarykovy ideály humanitní, ať už se rádi scházejí v kavárnách nebo v hospodě, ve městě nebo na venkově, ať se jedná o intelektuály nebo ty, kteří pracují rukama, mohou společně dosáhnout toho, že nám bude v naší zemi dobře a svobodně žít. Kdyby to vzájemnému respektu a k tomu, o čem mluvím, dnešní shromáždění napomohlo, bylo by to dobře, protože by to znamenalo, že jsme se zde nesešli zbytečně. Děkuji vám. Vážený pán rektor, ďakujem veľmi pekne za vaše slova.
Teraz by som rada požiadala o prijav miesto predsedkyňu študentskej rady vysokých škôl slečnú Barboru Stuhlovú. Vážené studentky a studenti, milí přítomní. Pardon. Děkuji za příležitost vystoupit dnes mezi vás. Dnešní den je totiž mým osobním splněným přáním. Minulý rok touto dobou nebylo možné pro většinu studentů vstoupit do prostor Albertova a důstojně uctít památku těch, kteří se svým jednáním zasloužili o svobodu a demokracii v České republice. Jak se však říká, všechno zlé je pro něco dobré. Zkušenosti uplynulého roku stmelily studenty ještě víc a dnes patří Albertov opět jim tak, jak tomu má být. Studenti se schází nejen zde, ale i v Žitné ulici nebo na Národní třídě. Stejně jako 22. listopadu 2016, i dnes vidím důkaz toho, že jsou studenti stále hybnou silou ve společnosti a dokáží společně reagovat na politické i společenské situace v naší zemi. Je naší povinností navazovat na naše předchůdce, ctít události let 1939 a 1989 a udržovat myšlenky těch, kteří se obrovskou mírou zasloužili za náš současný svobodný život. To můžeme činit jedině s respektem a nasloucháním k druhým, neustálým vzděláváním se a uměním omluvit se ve chvílích, kdy je to na místě. Dnes tu vyjadřujeme úctu právě těm, kteří bojovali za to, že dnes svobodně studujeme, pracujeme a cestujeme. Těm, kteří cítili povinnost vyjádřit svůj názor navzdory tomu, jaké důsledky pro ně mohlo mít jejich jednání. Nedovolme nikomu ohrozit hodnoty těžce vybudované. Buďme připraveni je hájit a vést statečně diskuzi nad věcmi, které mohou být zpáteční. Nikdy nebude vše ideální, ale my, každý z nás, jsme tu proto, abychom s pokorou k naší historii, k naší zemi, k našim spoluobčanům i sobě vlastním pracovali na rozvoji toho, co bylo zažehnuto před 27 lety. Vzhledem k tomu, že jsme to jedině my a naše společnost, kdo může určit budoucnost této země, tak si dovolím již tradičně zakončit nadčasovým a příznačným, kdy, když ne teď, a kdo, když ne my. A na úplný závěr bych vám chtěla představit tady ten lampion, který jsme právě dostali na pietním aktu v Žitné ulici, který pořádala studentská komora Rady vysokých škol. Dostali jsme ho od paní ministryně školství Kateřiny Valachové, která ho v loňském roce dostala na Masarykově univerzitě v Brně od studentů Filozofické fakulty a dnes nám ho symbolicky předala, aby byl tady v Praze a symbolizoval tak stmelení akademické obce v celé České republice. Takže tímto bych jí chtěla poděkovat a chtěla bych poděkovat vám všem, že jste dnes dorazili. Přeji vám krásný den. Ďakujem vám, slečna Stuhlová, za vaše slova. Dovolte mi, aby som požiadala o vystúpenie jeho magnificenciu rektora Masarykovej univerzity, docenta Mikuláša Beka. Dobré poledne, milí přátelé. Z historického odstupu se zdá, že se v českých moderních dějinách, kromě více či méně nepravidelného střídání pravicových a levicových vlád, rýsuje ještě rytmus vyššího řádu, rytmus střídání období, ve kterých českým dějinám dominují autoritářské nebo liberální představy o mocenském uspořádání společnosti. Ta liberální období v našich moderních dějinách byla pouze dvě. 20letí první republiky a 20letí po roce 1989. To druhé 20letí v posledních letech očividně eroduje pod tlakem autoritářských tendencí a je vcelku lhostejné, zda se maskují jednou jako manažerská představa o řízení státu nebo strach z cizinců a imigrantů
anebo se nemaskují vůbec, jako čerstvý poslanecký návrh na to, aby byl znovu zaveden trest za urážku císařského majestátu. Co je ale na tom střídání těch autoritářských a liberálních fází v našich dějinách pozoruhodné, je to, jakou roli přitom hrají univerzity. Bývají pravidelně terčem represí, jedním z prvních takových cílů, ale bývají také hybatelem změny k lepšímu. A proč tomu tak je, to má svoji odpověď samozřejmě opět v dějinách. Univerzity jsou od svého počátku v evropském středověku sídly svobodomyslnosti. V dobách, kdy na státní úrovni o samosprávě nemohlo být ani řeči, univerzity volily své děkany a rektory, ctily psaná a zejména nepsaná pravidla svého fungování a považovala svobodu za nezbytnou podmínku jakékoliv tvůrčí činnosti. A to z nich činí významného aktéra těchto historických okamžiků. Já nám všem přeji, aby v tuhle chvíli, kdy jsou trochu historické váhy na vážkách, univerzity dostály té své historické úloze a znovu byly centry svobodomyslnosti. Přeji vám krásný svátek. Ďakujeme aj vám, pán rektor, za váš prejav. A rada by som poprosila o prejav študenta právnickej fakulty a senátora Univerzity Karlovej Lukáša Kostínka. Vaše magnificence, páni rektoři, drahé studentky, drazí studenti, vážení přátelé. Před 27 lety se zde sešli studenti, zástupci vysokých škol a veřejnosti, aby si pětně připomněli 50. výročí bouřlivých a tragických událostí roku 1939 a uctili odvahu a památku tehdejších studentů. Málo kdo si tehdy dokázal představit, že se právě odsud vzejde ten poslední a hlavní impuls, který odstartuje sametovou revoluci a povede k transformaci naší země vstříc demokratickému právnímu státu. Tehdejší studenti však odmítali jen pětně vzpomínat. Žádali změny v ústavním zřízení, zrušení vedoucí úlohy jediné strany, zahájení dialogu moci s veřejností a přechod k demokracii. Tak, jako se to již do té doby povedlo v okolních zemích. Měli obrovskou odvahu. Informace se tehdy šířily pomalu a média, která měla potenciál promlouvat k široké veřejnosti, byla pevně v sevření vládnoucího režimu. Společnost spala. A zdálo se, že tu mlčící většinovou masu nedovede probudit nic. Přesto se však tehdejší studenti a další členové veřejnosti, kteří se k ním přidali, nenechali odradit a nepodlehli beznaději. Jejich schopnost spolupracovat mezi sebou a vzájemně se podporovat a sveřepost v trvání na svých ideálech a na svém přesvědčení je hnala dál, až na národní třídu. Bylo potřeba, aby svoji odvahu skutečně otestovali a vlastními šrámy a krví za ní zaplatili. Jejich odvaha, jak se informace postupně šířily, však promluvala k celé společnosti a agresivní potlačení jejich pokojné manifestace veřejností otřáslo. Jednalo se o poslední potřebný podnět, aby se lidé ze své apatie probudili. Tak jako tehdy, ani my zde dnes se nescházíme, jen abychom pětně vzpomněli. Chceme rovněž poukázat na to, že trváme na hodnotách liberální demokracie, na níž jsou náš stát a jeho ústava postaveny. Chceme jasně sdělit, že se o tyto hodnoty zajímáme a svá práva a svobody se nenecháme nikým brát. A v souladu s jednou z fundamentálních ústavních zásad, právem na svobodu projevu, budeme také vždy ostře kritizovat ty, kteří se o to pokoušejí. Ve srovnání s tehdejší situací si však dnešní doba žádá jiné jednání. Není režim, který bychom chtěli svrhnout, ba naopak. Je tu režim založený na právním státu, lidské důstojnosti, rovnosti mezi lidmi, liberální demokracii a lidských právech. Tedy pomyslný ideál, který si chceme nadále uchovat. Otázka však zní, jak? Společnost je dnes z velké části unavena z čehokoliv týkajícího se veřejných záležitostí, nechce se příliš zapojovat,
chce být jen ponechána v klidu a pohodlí. S tímto neblahým trendem bychom se však neměli jen tak smířit. Naopak, je v zájmu nás všech, abychom se jej snažili zvrátit. Jinak hrozí postupný návrat před rok 1989. S demokracií není možné se smířit. Demokracie se musí kultivovat, udržovat a neustále povzbuzovat. To samé lze říci i o našich hodnotách. Mnozí si neuvědomují, že není možné jen nadávat a odmítat se zapojit. Tak se totiž nikdy nic k lepšímu nezmění, ba naopak. Tak jako ve všech jiných oblastech, i v oblasti politické reprezentaci platí, že skutečně kvalitní může být pouze, pokud existuje široká možnost výběru a ti, kdo jsou morálně zdatní a disponují potřebnými schopnostmi, jsou také ochotní do veřejných funkcí kandidovat. V současné atmosféře automatické nedůvěry v politiku a její postupné vulgarizace se jim však nelze divit, že ochotou zrovna neoplývají. Různé skupiny ve společnosti si dnes také již nerozumí tak jako dříve. Mnohdy nás ovládají naše předsudky a automaticky věříme uměle vytvořeným nálepkám, které té či oné skupině byly přiškruty. Nerespektujeme se, vzájemně se odsuzujeme a díváme se na sebe skrze prsty. Riskujeme tak pokračující a hlubší rozdělování společnosti, tedy stav, který není v zájmu ani jedné z jejich částí, snad jen toho, kdo by jimi chtěl manipulovat. Pokládám si tedy otázku, jak si charakter moderního liberálně demokratického státu uchovat. V první řadě respektujme se navzájem a respektujme i naše odlišnosti. Ty jsou pro skladbu společnosti nejen přirozené, ale přímo prospěšné. Nemůžeme být všichni stejní a uniformní. Pokud se nám někdo snaží namluvit, že bychom měli, upírá nám všem právo na naši individualitu a celé společnosti tím upírá právo na její štěstí. Společnost, která je bohatá na rozdíly, je také bohatá na zkušenosti a odlišné názory. Jejich projev je pak nezbytný pro liberální a demokratickou společnost. Bez rozdílů není svoboda. Bez rozdílů neexistuje demokracie. Bez rozdílů existuje jen totalitní stát. Buďme proto všichni hrdí na to, že jsme jedineční a všichni nejsou stejní. Neupírejme nikomu jeho důstojnost, neboť v té jsme si všichni rovni. Všichni jsme nezbytnou součástí naší společnosti, všichni tvoříme její identitu a všichni si zasloužíme od ostatních projevení základního lidského respektu. Respektujme odlišnosti, překonejme propast a otevřeme společenskou diskuzi bez urážek a obviňování druhých. Komunikujme spolu a řešme problémy společně. Jen tak si můžeme naše rozdílné postoje vysvětlovat, jen tak dokážeme překonávat případné předsudky a jen tak na sebe pozitivním způsobem můžeme působit, abychom naše hodnoty šířili v povědomí celé společnosti. Ne vnucováním bez vysvětlování, ale lidským a laskavým přístupem. Bez občanského dialogu totiž bude docházet jen k nedorozuměním, která následně mohou vypustit až ve vzájemné odcizení. Bojujeme také s naším vnitřním nutkáním dávat okamžitě za pravdu těm, kteří souhlasí s naším pohledem na svět, a odpovědnost svalují na jiné. Projevujme proto čas od času trochu sebereflexe. Vymlouvání se a svalování viny na druhé nikdy nic neřeší. Naopak zhoršuje situaci pro nás všechny. Nestejme se přiznat, pokud se mýlíme a hledejme chyby i v sobě samých. Nikdo z nás není neomylný, všichni je děláme. Spolkněme občas svoji hrdost a ukažme ostatním, že dokážeme přijmout odpovědnost za své konání a projevme pokoru. A buďme schovývavější k chybám druhých. Neodhánějme je od sebe tím, že jim je neustále budeme připomínat. Snažme se být vzorem pro ostatní a chovejme se tak, jak bychom si sami přáli, aby oni se chovali k nám samotným. Zajímejme se a angažujme se. A činíme tak nezištně, pokud můžeme něco dobrého pro společnost vykonat, je to naše společenská povinnost. Pasivita není řešením stavu veřejných záležitostí v naší zemi. Pokud nejsme s něčím spokojeni, hledejme konstruktivní řešení a neobvinujme se vzájemně, kdo na tom nese větší vinu. Jen skrze angažovanost a náš zájem také můžeme učinit politiku srozumitelnější a přístupnější pro všechny. Pokud se na ní bude podílet každý z nás, odstartujeme tím reformu celé politické scény a my se staneme těmi, kdo budou určovat její podobu. Rozlišujeme pravdivé informace od subjektivních názorů, nebo dokonce dezinformací či propagandy. V dnešní době takřka neomezeného přístupu k informacím je obtížné rozeznat pravdu od lži. Nepovažujeme automaticky to, co čteme nebo slyšíme za objektivní informace.
Ověřujeme si fakta, na základě kterých si tvoříme své názory a buďme v tomto ohledu zodpovědní. Trvejme na naší ústavě a na zásadách našeho právního státu. Nic jiného nám nezajistí ochranu našich zájmů před neoprávněnými zásahy ze strany druhých, nic jiného nám nezajistí právo na rovnost mezi námi všemi, na naši lidskou důstojnost a na právo brát se o své vlastní štěstí. Jedná se tedy o zájem nás všech. Vzdělávejme se a pracujme na sobě. V naší zemi je obrovská dostupnost vzdělání. Bez nadsázky to lze označit za jednu z největších výhod naší společnosti, která zabezpečuje rovné příležitosti pro všechny. Podporujme se a veďme se proto vzájemně ke vzdělání. Tím nejlépe kultivujeme naši společnost a uchráníme si své hodnoty. Jak řekl Edmund Burke v jednom ze svých slavných citátů, k vítězství zla stačí, když dobří lidé budou sedět se založenýma rukama. Neseďme proto doma, ale aktivně se zapojujeme a zajímejme se o své okolí. Demokracie sama o sobě není dokonalá, obzvláště pokud existuje jen ve své surové formě, odcizené od jakýchkoliv hodnot. Neskončeme tedy svůj zájem u voleb, ale občansky aktivně se podílejme na fungování celé společnosti dlouhodobě a neustále. V tom tedy vidím, alespoň já osobně, základ veškeré naší snahy o uchování liberální demokracie a hodnot, které jsou s ní spjaté pro nás i pro budoucí generace. Podílejme se všichni a společně. Jedná se totiž o budoucnost a zájem nás všech. Já sám už se tím snažím řídit. A co vy? Ďakujem ti, Lukáš, aj za tvoje krásne slova. No a na záver by som rada požiadala o vystúpenie pana docenta Petra Pitharta. Milé kolegyně, milí kolegové, vážení přátelé, už je to dávno, kdy jste tu byli poprvé, vy, tehdejší studenti, tenkrát o 27 let mladší. Jací jste byli? Byli jste skvělí, byli jste první. Dohodli se tehdy velmi různé skupiny studentů, že na tomto místě zorganizují vzpomínkové shromáždění. Úřady je stěží mohly nedovolit. Měli jste totiž v ten den roku 89 mocného spojence, a to vám chci zvlášť připomenout, totiž naše dějiny, které jsou jako ponorná řeka. Někdy to vypadá, že snad ani žádné nemáme, pak se ale vynoří na povrch a pomohou pohnout stojatými vodami. Také tenkrát pomohli. 17. listopad je přece nepřímo, ale zcela jasně odkazuje také ke vzniku samostatného státu, k masovým demonstracím proti protektorátnímu režimu 28. října 39. Shromáždění tady na Albertově se proměnilo v demonstraci a moc zasáhla hrubou silou, ale mlčela o tom, co se stalo. První použitý komunikační prostředek byla, a nikoli poprvé v našich dějinách, jeviště divadel. Odtud se diváci toho dne dovídali, od studentů DAMU a pak herců, jako první, co se stalo na Národní. Možná málo kdo věděl, že podobně se šířila zpráva o prohlášení samostatnosti 28. října 1918. Tak jste hned vyhlásili stávku. A hlavně přičinili jste se o to, aby se zpráva o ní, o vašich protestech a požadavcích, rozšířila po celém tehdy němém a hluchém Československu. Přitom žádné mobily nebyly, natož sítě. Těch 27 let je hodně, hodně dávno. Kdyby ve svých 27 letech vzpomínala na svůj vznik první Československá republika,
pak by se psal podzim roku 1945. Na květen příštího roku by se chystaly první poválečné volby, ve kterých budou moci kandidovat jen strany, které se navzájem povolí. Jakoby za trest, za to ty nekomunistické utrpí porážku. Vykročilo se tehdy na šikmý svah únoru 48 a pak k teroru 50. let. Jen málo kdo to ale tehdy, po prvních 27 letech, předvídal. Co předvídáme dnes, po 27 letech od listopadu 89? Dnes žijeme v parlamentní republice, ale není málo těch, kteří by chtěli mít v čele státu vůdce, aby se mohli bezstarostně spoléhat na to, že ten nahoře všecko za ně zařídí. Máme dobrou ústavu. Horší je, že nám málo vadí, když se jí nedbá. Lišíme se, zdá se, od vyspělejších zemí, ze všeho nejvíc právě neochotou respektovat pravidla. Je to bohužel takový český národní sport. Ošidit stát, instituci, obchodního partnera. Spor, na který jsme dokonce jaksi podivně hrdí. Na nás si nikdo nepřijde. Ani ti v Bruselu. Ale oni si přijdou. Tentokrát to máte ale v rukou. Jste přece nebo brzy budete voliči. Říká se to o každých volbách, takže neřeknu, že ty následující budou nejdůležitější, ale myslím si to. Budeme si v nich... Budeme si v nich příští rok na podzim moci vybrat vedle normálních stran také firmu, dokonce rodinnou firmu, firmu stále více prosperující. Věřím, že nám včas dojde, že každá firma má své personální oddělení, kde jsou připraveny formuláře s výpověďmi. To je přece firma. A firma se liší od politické strany také tím, že se v ní doopravdy nehlasuje. Leda tak na teambuildingových setkáních o tom, jestli bude po večeři tanec nebo společenské hry. Mluvil jsem nedávno v Rudolfinu o tom, jak a kam se pohybuje český rak. Nejenže leze pospátku, razí tu svou cestu neznatelně, po milimetrech, po centimetrech. Mne osobně slovní ujišťování vládních politiků o tom, že oni ručí za to, že jsme a provždy budeme součástí Západu, nepřesvědčují. Ani se nenadějeme a mohli bychom se ocnout v obětí partnerů z východu. Třeba toho, o kterém jsme se dozvěděli, že je strategický a že umí dobře stabilizovat umrtvenou společnost. Sledujeme, že u nás okázale nakupuje, ale tím to končí. Nedejme se napálit, chtějme například vědět, která nebo které politické strany, kteří politikové nebo vlivní lidé kolem nich jmenovitě mají z hospodářských a obchodních vztahů s Čínou finanční prospěch. Já jsem se před 4 lety rozhodl zcela dobrovolně odejít z politiky, abych se mohl vrátit na svoji alma mater, potkávat se s vámi, se studenty, poznávat vás a snad vám, aspoň některým z vás, něco povědět jako učitel, ale hlavně se lecos sám dozvědět od vás. Dnes jsem vás nepřišel burcovat. Přišel jsem vám říct jen to,
že vám věřím. Pokud by to bylo potřeba nechat se vyburcovat, dokázali byste to sami. Vidím a slyším kolem sebe v poslední době něco jako silné rojení, dřív neznatelné. Znamená to, že vnímáte, co se děje a také, co se neděje, ačkoliv by se dít mělo. Jste studentky a studenti z celé České republiky, všech možných oborů. Vy víte z vlastní zkušenosti, že v různých částech země se nežije lidem stejně dobře a že je to stále větší a větší problém. Ale není tomu tak proto, že by se pomyslná pražská kavárna cítila být nadřazena venkovské hospody. Také nevím o tom, že by se tu někdo sám označoval za elitu. To se u nás nenosí a nikdy nenosilo. Jsou to, jak se říká, přání otcem myšlenky. Tyhle rozeštvávající předhůzky zavánějí rudohnědou demagogií a připomínají doktrínu třídního boje. Patřilo přece a patří pořád ještě k světlým stránkám plebejství české demokracie, že v našich hospodách popíjejí spolu pivo inženýr a zedník, že v kavárně si u jednoho stolu povídají učitel a šofér. Tak tomu mnohde jinde ve světě není. Ale opravdu pozor, aby to tak zůstalo. Bylo by neštěstí, kdyby nálepky jako pražská kavárna a venkovská hospoda vyznačovaly napříště skutečné štěpné linie našeho národa. Tyto linie, tyto pukliny, podle mého názoru, vytváří globalizující prostředí, které jaksi samovolně zvětšuje nespravedlnosti špatně nikoli málo regulovaných trhů. Nevěřme ani tomu, že za všechny nevyřešené problémy může politická korektnost politiků, zejména prý intelektuálů. Zrovna my, řekl bych, že dosti prostonárodní Češi, Moravané a Slezané, máme pro politickou korektnost uděláno. Nepřistupujme na takováto matení pojmů českými trampy. Bylo mezi vámi před lety slyšet, že vám někdo ukradl revoluci. No, s revolucemi už to tak bývá, že je někdo ukradne. Ve skutečnosti v zemi ochabla občanská bdělost. Proto se místo revolučních přemetů raději spolehněme na trvalou kritickou aktivitu. Nenechme se odradit ani tím, jak občanskou společnost poslední dva prezidenti vykazovali z veřejného prostoru. Kdo prý neprošel ohněm voleb, kdo je v tomto smyslu bez mandátu, říkali, nemá co mluvit do politiky. Je to nesmysl. Právě opačně tomu je. Politické strany bez inspirací a tlaku občanské společnosti tápou a bloudí, hubnou na pouhé aparáty, ale nestrácejí moc. Vaše rojení v posledních letech ukazuje, že občanská společnost posiluje. Nedělám si iluze, studentský politický život bývá efemérní záležitostí, i když někdy velmi spektakulární. Víme všichni, že přijde zkouškové období, prázdniny a v úru se to zase uklidní. To je normální. Pořád ale už budete občany, zkoušky, neskoušky, pořád budete voliči. Volbám podle statistik mladí lidé moc nechodí. Doufám, že se to netýká vás. A nemyslete si, že to vykompenzujete sem tam nějakou demonstrací či happeningem. Jednejte tak, aby se ti z vás,
kteří se úspěšně uplatní v bohatších zemích, a přeji vám, aby takových bylo co nejvíc. Aby se chtěli vracet domů, jako do slušné, spořádané země, a byli ochotni pro ně pracovat. Z vděčnosti k těm, kteří tu byli před námi, ze solidarity se současníky a z odpovědnosti k těm, kteří se tu teprve narodí. Byli jste tenkrát skvělí, jací jste dnes, to vám nebudu říkat, já to byste měli vědět vy sami. K čemu jste odhodláni? Co budete ochotni obětovat? Ano, obětovat ve prospěch liberální demokracie, která začíná být v celé střední Evropě ohrožena. Za co vám stojí evropská západní orientace naší země, to víte vy sami nejlépe. Buďte kritičtí, v neposlední řadě sami k sobě. Mluvte o tom všem nahlas, pořád, nejen dnes. Neustávejte. Já vám věřím. Ďakujem vám veľmi pekne, pán docent, aj za váš prejav. Rada by som ešte raz veľmi pekne poďakovala našim hosťom za ich inšpirujúce slova. A zároveň by som požiadala ešte raz zástupcu študentov Lukáša Kostínka, aby nám predstavil a prečítal manifest študentov a zástupcov vysokých škôl zo dňa 17. novembra na Albertove. Hezký den. Děkuji vám, vaše magnificence. Znovu hezký den. Jak již příhodně ve svém proslovu poznamenala jeho magnificence pan rektor Mikuláš Beck, univerzity obzvláště v dnešní době jsou nesmírně důležité a mají vykonávat svoji jedinečnou úlohu ve společnosti. My, jakožto studentští organizátoři této akce, si to uvědomujeme rovněž. Zároveň bychom spolu s tím rádi oslovili i mladou generaci, aby se aktivněji zapojovala do veřejných záležitostí v naší zemi. Proto jsme si připravili následující manifest. My, studenti a zástupci vysokých škol, se tímto přihlašujeme k hodnotám liberální demokracie, na níž jsou základní kameny naší společnosti a státu postaveny. Prohlašujeme, že si nepřejeme, aby se od nich naše společnost v budoucnu odchýlila a zavazujeme se, že na ní budeme pozitivním způsobem působit, půjdeme příkladem a přijmeme za své celoživotní poslání tyto hodnoty nadále kultivovat. Každá doba si žádá svůj osobitý přístup, proto pociťujeme, že je dnes nezbytné překonávat propasti, které se v minulosti ve společnosti vytvořily. Nepřihlašujeme se k žádným radikálním činům, vyzýváme naopak společnost, aby se jich zdržela. Cesta vpřed vede skrze vzájemný respekt a porozumění, skrze občanský dialog. Ne skrze vzájemné urážení se a odsouzování odlišností mezi lidmi na základě předsudků. Studenti a vysoké školy mají ve společnosti zastávat jedinečnou roli. Být otevřeni všem názorům, tolerantně je přijímat a pozitivně rozvíjet. Zavazujeme se tedy vykonávat tuto společenskou roli a svým aktivním přičiněním se zasazovat o odstraňování bariér mezi společenskými skupinami a poskytovat prostor pro vzájemnou komunikaci všech. Naše budoucnost se netýká jen vybraných jedinců, ale nás všech. A my všichni bychom se aktivně měli zasazovat o její pozitivní formování a kultivaci našich hodnot. Společně skrze vzájemnou spolupráci. Jen tyto hodnoty totiž zajišťují, že skutečně každý budeme mít ve společnosti svoji roli,
budeme mít právo být vyslyšeni a naše zájmy budou chráněny proti neoprávněným zásahům jiných. A jen společně můžeme naše hodnoty a demokracii uhájit. Proto se spolu bavme, snažme se o vzájemné pochopení a učme se jeden od druhého. Pravdu každý vnímá svým vlastním subjektivním způsobem. Snažme se opustit hranice své vlastní subjektivní pravdy a naslouchejme i ostatním. Organizátoři uctění památky 17. listopadu na Albertově, Albertov 17. listopadu roku 2016. To bych ještě rád poznamenal, že tak, jako byla demonstrována sounáležitost v rámci akademické obce 28. října, kdy studenti přišli podpořit své rektory na Hradčanské náměstí, tak bych velice rád poděkoval pánům rektorům, protože řada se jich již připojila i k tomuto manifestu. A tak nyní, symbolicky, na dne 17. listopadu, rektoři podporují své studenty. Tímto bych velice rád vyzval i vás, pokud souhlasíte s textem tohoto manifestu, neváhejte jej podpořit i vy. Možnost připojit svůj podpis a vyjádřit tím souhlas je tam dále u stánků a budeme nesmírně vděční za vaši podporu. Děkujeme.